se chci tady tak zamyslet nad alternativami toho, co víme. My jsme na té prestižku alternativ. A tak mi dovolte tedy, abych se tady sami zamyslel nad nějakými tady alternativami celkově ohledně toho, co je tomu migrační politika, nebo jak já vidím migrační politiku České republiky třeba během posledních let. Já přeci říct, že migrace je tedy téma podle mě velice, velice rozsáhlé. Co má společného prostě zahraniční student, který se studuje na Hradci Králové medicínu nebo Olomouc medicínu, co má s nějakým uprchlíkem, který přichází do Německa, nějaký manažer, který pracuje třeba na nějaké dobré pozici a nějaký dělník. Prostě třeba z Ukrajiny, který pracuje na stavbě, nebo nějaká manželka, prostě která třeba vzala Čeka. Tyto lidé mají tedy podle mého názoru, náhodou se právě společného, prostě i své právní postavení, to, že se jedná o cizince. Takže já tedy migraci, to téma chápu tedy jako téma cizinecí. Ne všichni, kteří lidé na světě mají české občanství, a ti, co české občanství nemají, tak jsou podrobeni nějakému jinému zacházení než čeští občané. Z tohoto tématu pak samozřejmě potom mi vypadne velice důležité a zajímavé téma migrační, a to je téma emigrace českých občanů. To má mnoho lidí, kteří mají české občanství, a kteří na různou dobu někdy až budou se odchází do zahraničí. Je zajímavé, že toto, ačkoliv se tady podle některých odhadů jedná o stejné počty, jako i vyšší počty než těch, co do České republiky přicházejí, nebo třeba by přicházeli, kdyby to bylo možné, tak to se není téma. Vlastně to ani nesleduje, snad to bylo trošku můžeme sledovat ze zdravotní pojišťovny, když se pošli lidi, ale že se zdravotní pojištění, ale jak to vlastně nikdo nesleduje. Prostě není to, pojďme tomu zahájit, ačkoliv to byl vlastně významná věc a vědci, že by radši nikdo prostě měli přesné informace. Prostě není. To, co je téma, pak je, že tady někdo přichází sem. Ta právní definice je podle mého názoru většinou celkem jasná, jenom je si třeba uvědomit, že je tedy veden, řekl bych, k velkým změnám, nebo že není vždy nutně logická. Asi když se optám, jaká skupina cizinců z hlediska státního občanství je v České republice nejpočetnější. Jsou to Slováci, jo? Lidi, kteří vlastně jako migranty vůbec nevnímáme, vnímáme jako ty naše a podobně. A teď třeba vezměme, že prostě Slováci byli samozřejmě občany Československa, pak se jednou tedy 1. ledna 1993 probudili jako cizinci, kteří měli problém s občanství. No. A pak zase za, já nevím, asi 11 let se tedy probudili už jako občany Evropské unie, to bylo 1. ledna, což zase trošku změnilo jejich právě postavení v řadě oblastí, například ochrana před vyhoštění a tak dále. Prostě ačkoliv třeba vůbec nevěděl zahytat i domů, tak prostě jejich tedy právní se tedy prostě vystřívnila. Co je, jaký je, nebo jak já tedy vnímám, že je základní pohled té části české společnosti, která asi je relevantní pro ty tvůrce politiky na migranty. Popřu, že by tím pohledem byl rasismus. No, ačkoliv si myslím, že sebe to někdy vnímám, že prostě xenofobní nebo rasistické prostě úvahy hrají velkou roli, tak dejme tomu, to necháme se na konci. Myslím, že a to je právě v této xenofobní krizi, to hodně vidíme, že možná právě ta tabuizace rasismu, ten skutečný rasismus velice, velice podporuje. No, pokud prostě klasický xenofob začne tím, já nejsem rasista a mám to zdůvodněno tím, že tady vede mě svůj Černov, jak to třeba občas vidíme u hnutí Islám Černý chceme, jo? Ale teďka spustí prostě vlastně ty nejhorší vlastně nenávistné a xenofobní řeči, tak prostě ty lidé se tak jako zapouzdří, nějak se ten rasismus definují, z toho se představí, z toho vyloučí, a pak se s nimi možná o to hůř na to diskutuje, nebo možná ještě prostě, možná ještě to ještě horší. Možná bych se uvažoval, jestli prostě říci, že prostě možná není nic špatného na tom být rasistou, protože podle rasismu je jednak. Nějaké uvahy prostě, nebo pocity, možná by bylo třeba dokonce dát nějaké duševní hygieny národa, že se mluví třeba tedy nějaké navrhované. A to je jedno, toto návrh stranou. Domnívám se, že základní představou mnoha lidí je, že prostě na světě je strašně moc lidí, možná 6 miliard, kteří chtějí do Evropy. Možná nejpřímo České republiky, ale tam nejsem. A
tato představa, prostě, že tedy celý svět chce sem nebo do Evropské unie, a tedy my se tomu nějak musíme bránit, my nějak musíme to být pod kontrolou, nebo prostě, abychom se tady vyrůžili. To je, myslím, představa, která je velice silná. A která je podle mého názoru vlastně jediným, řekl bych, pádným argumentem pro nějakou tu protimigrační represi. Protože to je říci, že tedy, když někdo přišli všichni, tak je skutečná si bude málo prostě. No to asi říci výsledem. Samozřejmě, já to už trošku, malinko vymizuji, ale skutečně tady můžeme se ptát, kdyby se otevřely hranice, kdyby prostě se to, co dejme tomu, co se stalo v rámci Evropské unie, kdyby se to tedy stalo celosvětové, jak by se to pohlo s migrací, jaký by byl skutečně ten potenciál toho migračního zájmu, třeba o Evropu nebo dokonce o Českou republiku. Já jsem tady právník, já nejsem to expert, každopádně to, zda lidé migrují, je vlastně hrozně komplikovaný konglomerát faktorů vzdělání, majetku. No, to úplně chudí nemigrují, migrují až něco, už nějaké peníze mají, něco znají, už mají nějaký kapitál, aby dokázali mít kontaktů, sociálních sítí, samozřejmě i dopravních možností. To všechno je prostě velice komplikovaný fenomén a většinou tedy i my nevládní věci říkáme tedy, že ten podíl lidí, co migrují dnes, není vyšší třeba než vyrovoze nižší než třeba ten, který migroval z Evropy před 100 lety třeba do Ameriky. Byla velká emigrace do Ameriky, protože my jsme to nevnímali Evropy. Je teď jako třeba moc nižší třeba z Afriky a tak dále. Ale tedy nikdo neví, co by se tedy, jaký by ten potenciál, co by se dál. Nicméně třeba například u Evropské unie vidíme, že ten volný pohyb, který tedy patří k tomu vlastně jednomu z těch základních práv, ale kdo vnímáme jako tady to, že nejsou hranice a já mám kontrolu, že to je prostě jednou z těch základů, že tam není zdaleka tolik využíván třeba, jak by nám to přišlo logické. No, například v západní Evropě ten se zdaleka tolik nevykuje. Zase není pravda, že by to nebylo, že to nebylo nedalo vůbec. Rozhodně lze konstatovat velkou migraci z východu Evropy na těch nejšlenských zemí na západ, to lze konstatovat. A zase ne takovou, aby to skutečně nějak radikálně změnilo prostě demografii celkem. No. A když někdo to tématizuje to na obou stranách, jak jdeme tomu v těch místech, odkud se vychází, tak ve Velké Británii, kam se přichází. Ale ani v jedné z těch zemí vlastně nevidíme, že by skutečně docházelo k nějaké apokalypse. Ačkoliv by, dejme tomu teoreticky, dejme, skutečně mohlo všech, já nevím, 20 milionů rumunů se zvednout a tedy odejít třeba do volí. Myslím si, že z těchto úvah vidíme, že asi tedy ta hrozba toho, jako že by skutečně tedy teď povstala třeba celý Egypt a dal si do pohybu, že možná tedy tolik. A ještě nám narodí takovou otázku, vlastně ti samí, kteří říkají, nebo naši reprezentanti, kteří říkají, že by vlastně mohl přijít celý svět, tak v otázce právě těch prchlíků současných vlastně říkají, no vlastně se nikdo nechce na České republice. To by vlastně bude mít problém i na těch 3000 vůbec lidí, abychom vůbec někoho dostali do těch kvoty, nenaplní nějak rodit. Takže my tu třeba vidíme, a bylo to zajímavá otázka, jestli třeba kolik syrských válečných uprchlíků, těch kteří jdeme tomu, by třeba šlo do Maďarska. Jo? Bez pochyby Maďarsku je lepší život, než někdo válce Syrii, bez pochyby ano. Jo? Ale a oni možná mají tu volbu Německo nebo Syrii, možná kdyby vzali jiné státy do úvahy, tak by to třeba taky vypadalo pro něj. Zkrátka, to, co chci říct, že když se tím zase zamyslíme, tak ten automatický předpoklad, že prostě celý svět by chtěl jako žít do vyspělého západního světa, že asi nebude tak ve skutečnosti, to nebude tak horké, jak to tedy někteří. Druhý takový soubor představ pohledů na tedy migranty, cizince, bych měl takové tři základní aspekty. Za prvé je ten pohled, už se to určitě neslyšeli, je vám to přijet, je to zase aktuální i této krizi. Je ten pohled bezpečnostní, který primárně vnímá cizince, to jsou nebezpeční lidé, prostě musíme tady hodně hlídat, nebo prostě škodit.
ten druhý pohled je ten pohled humanitární, který říká, že to hudáci. Hudáci, kteří prostě migrují právě proto, že prostě doma to mají strašné a proto tedy jsou prostě mají být předmětem, dejme tomu naší nějaké charity a tak dále. A třetí pohled je takový utilitaristický, ten uvažuje, prostě máme málo dětí, máme nějaké mezi na pracovním trhu, tak prostě se k tomu postavíme racionálně a tedy budeme cizince podle těchto našich potřeb současných nebo budoucích přijímat. My všechny ty tři pohledy, které se někdy mění, někdy se doplňují, jsou rozdíleny těmi slovy zároveň. Jo. Když například mluví nějaký xenofob, tak často vidíte, že vlastně že ty, který se bojí, že současně obviněli jak z toho bezpečnostního, ale z toho, že budou teroristy z těch bomb, tak současně z toho zneužívání dávek, co jsou trošku dost jiné a to asi těžko někdo. Ten samý člověk bude jak bacha terorist, tak současně vydá ten právě dávky. Ale to prostě může jako přespívat, ale bezpochyby všechny tyto tři pohledy jsou dehumanizující, když se absolutizují. Prostě vidíme, že migranti jsou není, jako, čistě z logického hlediska není důvod se domnívat, že by někdo, protože má jiný pás, nebo protože překračuje hranice státu, byl nebezpečnější, než ten, kdo má český pás a nehledy se tam překračuje. Ten logicky ten důvod není. Tak. Stejně tak není prostě pravda, že ten, kdo se z jednoho stanu stěhuje do druhého, tak je chudák. Prostě, jo. Já bych to chtěl ironizovat, tak je to stejné, jako bychom litovali lidi v hospodě, protože tam předešli, protože měli hlad. Takové to úvahy asi nebudou. Prostě lidé migrují z nejrůznějších důvodů a migrace může být výrazem prostě zvědavosti, lásky, prostě z nejrůznějších snad vydělat. Jo. A rozhodně ty migranty jaksi takto humanitarizovat je prostě nechybné. A je to, řekl bych, vůči ním často i řekl bych méně příjemné, než třeba ten bezpečnostní pohled. Možná můžu si představit, že pro mnoho migrantů je sympatičtější, když lidi považují za lotry, než když je považují za chudáky. Jo. A nikdo se prostě vnímá jako vypovídat. Asi tak pokud je to přístup utilitární, tak ti, co prostě si domnívají, že tady migranti tady vyřeší demografii nebo problémy na pracovním trhu, tak mohou být zklamáni, pokud je o demografii, tak je víceméně prokázáno, že migrantů vlastně jejich porodnost klesá mnohem rychleji ještě než třeba v domácí populace, že tady velice rychle vyrovná, navíc z řady důvodů migranti právě třeba děti nemají, možná o tom něco řekne Petrán, protože on by migrantem a podáhat je největší kontrole a současně tedy realizace, jako právnický realizovat právo na rodinný život je těžké, někdy nemožné. A to tady s tím pracovním trhem, ty různá zklamání, kdy migranti se potom nechovají tak, jak by si tedy ti, co dělí tomu, jejich využití prostě právě představovali, jak se chovat jinak, se prostě děje. A takovou třetí představu bych chtěl ještě říct, které hodně mi přijde aktuální, je taková ta představa, že je tady nějaká česká společnost, ta je prostě integrovaná, prostě nějaká jedna to, co přece my, tak. A přichází někdo jiný a ten tedy se má integrovat, ten se tedy má, a protože samozřejmě my jsme tady doma, on je host, takže se tedy to metafora toho hosta, které tady podle mě naprosto falešná, protože když tady je někdo hostem, tak se k tomu právě chováme lépe, než k těm, co hosti nejsou, třeba jenom po nějakou dobu. Tak je tady on se má tedy přizpůsobovat. A k tomu, když tato takzvaná integrace, tedy probíhá v podstatě jakýmsi donucením ze strany cizineckého práva. Takže vysvětlil, všichni máme nějaké povinnosti, prostě mnoho zákona a tak dále. A největě k tomu byl tady samé povinnosti a k tomu ještě mají povinnosti, jak si se integrovat. Což tedy v praxi znamená, je tedy, které jsme v zákoně, například se učit nějaký češtinu, někdy chodit do nějaké kurzy, kde se tedy budou dívat nějaké ty, jak se tady mají chovat a podobně. Ale na té úrovni politické je to vlastně obecně taková jakoby povinnost se jako přizpůsobit. Vezměme si, že před nějakým půl rokem nebo takhle, myslím, že to byl nějaký politici z bavorské CSU prohlásili, že migranti by vlastně i doma měli mluvit německy. Samozřejmě těmi migranty myslí cizince, učí Němcům by si někde dovolil tento politik jako ignorizovat, jak mají doma mluvit. A prostě učí cizincům, to je tady nějaké cizinecké právo, které umožňuje klásat cizince jiné nároky, dávat jim více povinnosti než občanům. Proč jim na to nevím slovo nebo kamery, nebo by to chtěli kontrolovat. Zkrátka, ta integrace je jakousi
výřazem jakéhosi podřadného postavení migrantů, které prostě mají a právně tedy, které mají vyslání s českými občany, nebo, no, a právně tedy nějaké přijímáno v cizineckém zákoně. Dopady, které tyto představy mají, já vidím v dosavadní migrační politice tyto. Za prvé je to takzvaná představa ministerstva vnitra o takzvané absorpční kapacitě české společnosti. Tady úvaha je zhruba taková, že cizinci samozřejmě jsou nebezpeční, nejsou žádní xenofobové, ale když jich tady bude moc, nebo když se tady budou moc jako dostalovat, tak to jako Češi bude štvát a začnou volit xenofobní strany. Takže aby se to nenastalo, tak tím cizinci musíme prostě držet trošku jako zkrátka. A zase to tady projevuje tím, že prostě takovou politikou zkrátka, čím méně pravdoví cizinci, někdy i čím méně jich tady bude, tím zkrátka lépe. Já tam stručně řeknu, že tato politika, to znamená, budeme na migranty zlí, aby se Češi nevertikalizovali, podle mého názoru v těchto měsících, a to je politika, která, ona není jasně artikulovaná, ale jakoby v těch dokumentech ji najdete, jo? Protože takzvaná absorpční kapacita je dokument, je to zmiňováno v dokumentech a ty to provazování s extremismem třeba, toto bylo i třeba bez takhle zpráva o situaci v oblasti migrace z konce 90. let, kdy skutečně si narůstaly nějaké dodatky po těch balíčcích, to obzubích, ekonomická krize narůstala, různá xenofobie, byla tenka ještě chvíli, že se byla podpora Slátkovců a tak dále. A úředníci argumentovali, ano, toto prostě musíme zpřísnit zákon, ten liberální, prostě tehdy údajně, jo, který byl hodně těch pracovníků z východu, aby právě Češi prostě nevolili extremisty. Myslím si, že dnes právě vidíme, nebo dnes můžeme říct, že tato politika rozhodně ztroskotala, no? Že ačkoliv tedy migranti se podle mě mají u nás spíše špatně, jo? Tak přesto tedy vybuchly vlastně brutální xenofobní vášně. Dokonce možná právě proto, že úplně cizinců často je málo a že normální občan je málo cizince potká, zejména třeba ty údaje nebezpečné, třeba ty psychologické, tak možná právě o to více tedy došlo k výbuchu xenofobie. Takže ta snaha jak si uchránit české občany před tím přímým kontaktem s cizincem, aby nebyli xenofobové, je podle mě chybná a myslím, že právě, že ta situace nyní prokazuje, že prostě nefunguje. Už jsem tedy říkal, že tedy ta základní jaksi politika je, aby prostě migranti měli něco možná nejméně práv, zejména aby úředník na ně vždycky měl nějakou prostě páku, aby se nemohlo stát, že prostě ten migrant se bude úplně za to vysmát do obliče, že prostě ty na mě nemůžeš, jo? Prostě já mám nějaká své práva, ty mě nemůžeš dělat. To je vlastně traumatická představa pro vytrvané tvůrce migrační politiky a prostě představa je, aby tedy toto prostě nemohlo nastat, jako to bylo vždycky, ten migrant musel mít nějak respekt, aby prostě jakoby, se to nemohlo se jako roztahovat. Což dále souvisí s jakousi představou takové jako selekce, že si možná moc přijdou, ale kdo projde tím vším byrokratickým houštím, nějak se zorientuje, bude mít nejistý kontakty, aby prostě byl schopen splnit ty základní požadavky, tak to je pak ten kvalitní člověk, který prostě zůstane, to bude ten náš budoucí občan, dejme tomu, a ten ty slavy si prostě odpadnou. To je také úvaha, kterou tedy někdy v úvahách úředníků mě zazadí, a já tedy někdy si tím slychám. A s tím souvisí ještě taková jaksi něco, co se někdy nazývá cirkularita, já to spíše nazývám tedy starý dobrý gastarbeiterský model, kdy tedy je snaha, dobře, když už teda průmysl jen tomu křičí a chce cizince dobře, tak tedy ať tam přijdou třeba nějaký, ale ať tím nezůstanou, ať zase prostě odejdou, ať se zkrátka nemohou integrovat. A to je třeba samozřejmě, že tedy tato dočasnost samozřejmě je nutně spojená s méně práv, prostě ten, kdo nemá perspektivu, kde se bude dostat, tak samozřejmě prostě nemá chuť investovat do třeba učení jazyka, budování prostě vztahu a takhle prostě obrazečno sedí na kufrech a čeká, jako se, kdy bude muset odejít, a že v takové permanentní jaksi nejenom, nevím, tomu třeba pracovní, ale té pobytové prekaritě, tak je to tedy zase představa, která podle mého názoru tady se budu komentovat, nefunguje. No, třeba tato představa té cirkularity je přímo vyjádřená ve stále platném dokumentu, který se jmenuje Nový systém ekonomické migrace, který pochází z roku 2011.
Takže to, si, to skutečně jako v těch dokumentech je, prostě, když už migranti na práci těmi domů, tak to je myslím formulace, aby rozsah migrace byl flexibilně upravitelný. Zase bych řekl, že, to, že tento přístup nefunguje. Máme ten velký příběh, že to je západní Evropy, kde právě ten gastarbeiterský model, je to slovo, který pochází z Němčiny, který měli a byť množství odešli, to je pravda, tak prostě množství zůstali a dnes tedy, obecně tedy vnímá ten model dočasné pracovní migrace jako nefunkční. Ale málo se tedy dodává, že možná to hlavní poučení z té západní Evropy je, že ten model nejenom, že nezafungoval, že tedy tam zůstali, ale on je jako ještě více škodil. Jednak protože ten stát vlastně do těch dočasných pracovníků nebo dočasných pobývajících cizinců investuje do jejich integrace, ale on jim zase efektivně znepříjemňuje život, aby prostě odešli, nebo má ten systém nastaven tak, aby je donutil odejít. Což se jednou často nepodaří, ale ty různá byrokratická příkoří a ta nejistota, ta permanentní prekarita se prostě je něčím, co v těch lidech zůstane a bez pochyby nepřispívá k tomu, aby se vybudoval loajální vztah k tomu zemi, kde budou žít. Což podepatí zejména ještě více po té druhé generaci o dětech, která tedy podle mého názoru třeba už si nepamatuje, že dejme tomu ukrajinská policie, když jsme je dali mnohem pořtivé, nebo než česká policie, už jenom vidí to srovnání, prostě jsou nějací Češi, čeští rodiče, my jsme tady, cizí rodiče, prostě máme mnohem méně práv, když je pořád nějakém stresu a logicky pak ten deficit té loyalty prostě může být větší. Takže teď jsem tedy přednesl to, v čem já vidím tedy tohle většinou negativa české migrační politiky, tak jak je v posledních 15 letech je realizována, nebo jaká já vidím její ideová východiska, nejsou všechna, jsou jiná, jsou nějaké, tedy ano, tak aspoň tedy, když už ten člověk dostane, má tvoji pohyb, které integruje a tak dále. A chtěl bych tedy potom v diskuzi nějak se tedy ptát, jaké jsou alternativy. No? A položím možná pro důležitě otázku, proč na drží hranice? Nebylo by vůbec lepší tedy se na tu migrační kontrolu vykašlat, pokud prostě jde tomu, třeba já myslím, že tedy přínosy jsou neprokázané a negativa jsou poměrně tedy zřejmá. A dejme tomu, ať už pokud ano, nebo pokud ne, jaká kritéria vlastně mají být kotřebnice? Kdybychom teďka byli, představím, že jsem přesně v parlamentu a mohli odhlasovat nový zákon, jaká bychom dali kritéria pro to, koho tedy chceme? Řeknu, že v našem zákoně jsou obsažená kritéria, tedy zejména nějaká bezúhonnost, nebo taková bezpečnost, a kdy člověk prostě nic neudělal. Finance, ten člověk je nějakým způsobem minimálně schopen si tedy zajistit svoje živobytí bez tedy potřeby veřejných prostředků, nebo dokonce, že je přímo bohatý a třeba ještě schopen nějak tedy i prostě přinést nějaký ekonomický přínos, což souvisí další kritérium, takzvaný účel pobytu, že prostě ten člověk tak si má co dělat, ať už rodinu, studiu, podnikání, tedy to. A nebo pak dalšími kritérii jsou nějaká ta integrační opatření, jako znalost češtiny, orientace třeba v prostředí. Někdy jsou nějaké třeba etnické vazby českých komutatorů. To jsou kritéria, která třeba máme v našem zákoně dnes. Co si o nich myslíme? Udělali bychom nějaká jiná, když můžeme o těch alternativách?